od stolu, byla česká reprezentantka, ale přesto dokázala výměnu zvrátit ve svůj prospěch. Skvělý, trpělivě. Tak to bylo prasátko mužskému stolnímu tenisu, kdy jsou častější opravdu topspiny z obou stran, zatímco Dvoraková má radši takové ty přímější volní. Teď už tam. Jste to tím forehandem, tak jak na tom začátku zápasu, hrát agresivněji, ostře, jakmile ta možnost je, výborně. No, krásně teď je vidět, že i to může někdy stačit, když soupeř čeká ve forehandu, tak to překvapivě poslat do backhandu. Paráda, skvělá výměna, už promění. Ano, parádní, opět vyautovala Dvorakovou, opět. Už to byl velmi vyrovnaný zápas. Vstoupení do druhého setu, 1-0 Dana Čechová. Navíc nyní podává. Parádní forehand. Zahrát opravdu ten první topspin na stůl, ale Dana Čechová to třikrát skvěle vrátila zpátky na stůl a nyní vidíme, že opravdu... První dva balóny lehce, Španělka se tam vezla znovu backhandem a tím pádem otevřela celou backhandovou stranu. Skvělý knih. Prasátko. Tak bohužel nevyšlo to. 11-9 vítězí Maria Šao ve čtvrté sadě. A zpátky do hry. Oh. Krásný forehandový topspin po lajně. Tento duel ovládne, tak výrazně pomůže svému družstvu k celkovému vítězství. Tady toho Španěl, to velmi nepříjemný úder pro Španělku. Skvělý blok. Opakovat, že by to nějak mohlo stále fungovat, ale teď dobře pro nás nefunguje, takže... Byli opravdu kvalitní a nutno zde vyzdvihnout dobrou pasivní hru Španělky, ale... To utloukla skvěle, 11-6. ...levé strany a má hlavně stále zůstat koncentrovaná na svoji hru. Další prasátko, ale... Jednoznačně balon dobře rozehraný a zbytečně... Ale teď to Adamková... Matchball pro Karin Adamkovou. Věříme, že to nějak nepoznamená další vývoj. Že už mohl být konec a tak doufejme, že Karin Adámková zvládne vstup do páté sady. Máš naprosto pravdu, tohle samozřejmě není úplně jednoduchá situace, ale pravděpodobně přijde dlouhý servis do backendové strany. Že to k tomu její trenéro přestavce nabádal. Výborně. No je vidět, že máte Karin opravdu skvěle přečtenou. Stolem nemůže hrát ostře a hlavně do pohybu. Skvěle. Aby nemohla tak ostře zareagovat.
Jo. Ale teď už to vyšlo a Karina Dámková vítězí 11-7 v páté sadě a poráží. No. Máme velkou četnost těch takových balónů. Na obou stranách teda. Jo. Náramně. Do backendu, mělo to jít do forehandu. A potom z defensivy se dostala zpět. Druhé sady. Tak, velmi obtížné číst a přijímat. Španělské backendové strany a pak si je vodil po všech rozích, takže určitě z něho beru. Skvěle. Občas krátce, občas hodně rychle, takže uvidíme. No ale naopak flip do backendu. Skvěle, druhý matchball. No a je to tam. Česká republika vítězí nad Španělskem 3-1 a postupuje na závěrečný turnaj mistrovství Evropy.